There is another thing here, and that's I have a ghost with all the feathers and a full long sack of tears. Miguel, tam in kamer, bývalý. Pozvaný třetím. Pozval někdo na boje? Ne, pozval. Pozval se na mě dva víta. Tak umřel jsem na matě. Já jsem na zvolníku. Hala lidi, už teď jsem nemluvil, co už to sedím se. Umřel jsem. Ach jo. Já to vzím tak. Nevadí. Tam máš ke topku. Já chci top jedna. Jo, tohle. No, tohle nejsem. Jsem to pravdě, po něm chtěl nahodit tu bombu, ale se všechny rázil. Proč mi všichni musíme potnážit na mě?
Wanna fucking fuck you, Lucha. Fucking fuck you. Let's leave them. So. That's not Ještě takhle budu jednu řečnu. Tak je, no, dobře. Já si dám tu webku, lidi. Jdu si dát webku. Ty vole. Já nechci nic, já chci jít na mobilu. Ach ja, ik heb het dan, ja, ik ja, toch zo. Nee. En dan ben ik er ook een beetje overrasend. Zo, ja. Hey. Zo, het is niet zo lang. Dat is het, hè? Mama, dat is het, mama. Daarmee stellen. Kamero, zak. De squeeze, weetje. Zesje, is je iets rustig? Że wiecie. Ja, tak by to mohlo být a jdeme hrát dál. Jdeme na nebo. Já jsem si takhle dal webku. Může nás to tak. A dám to s... Dívám, že to je nějak v pořádku, že vám to nevadí, že to je takhle malý. A... Dá se to vyřešit. Ty vole. Pěkně, že bylo smě. Zahrajeme spolu.
Tak lidi, já už to končím. Pokud jste to dali, bola, dejte like. Je to tak. Like. Odběr, případně koment. A u dalšího dát. Čau.